Dobrý den, jsou tu opět nejnovější dačické zprávy, tentokrát s datem 17. října. Vítejte při jejich sledování. Dačice mají za sebou volby do městského zastupitelstva. V uplynulém týdnu jsme rozhodovali o tom, kdo město povede další 4 roky. A tady jsou volební výsledky v několika číslech. K volebním urnám přišlo v Dačicích 46,6% voličů, což je bezmála 3 000 lidí. Vítězem komunálních voleb se stala KDU-ČSL vedená lídrem Karlem Macku, když získala více než 23% hlasů, přesně je 23,12%. Druzí jsou komunisté se ziskem 15%. Za nimi je hnutí ANO, to získalo téměř 13% hlasů. Cirka o procento hůře jsou na tom občanští demokraté na 4. místě. Pátá sociální demokracie jen o vlásek nedosáhla na 10% zisk, což se dá říci i o Moravanech, kteří jsou v závěsu od 0,6%. 7,31% hlasů a 7. místo patří nezávislým Změně pro Dačice. Evropští demokraté dostali 6% hlasů a 8. místo. Další 3 hráči komunálních voleb už nemají dostatek hlasů, aby zasedli v zastupitelstvu. Jsou to nezávislý kandidát Jiří Stejskal 4,28%, Úsvit přímé demokracie s necelými 4% a TOP 09 se ziskem 1,75% hlasů. Podívejme se, jak to bude vypadat v městském zastupitelstvu, to bude mít 21 členů. Vítězná KDU-ČSL obsadí 6 křesel. Komunistická strana Čech a Moravy má pro následující volební období 3 mandáty, stejně tak jako hnutí ANO a také ODS. 2 hlasy budou dění v Dačicích ovlivňovat sociální demokraté a Moravané. Po jednom křesle si rozdělili evropští demokraté a nezávislí Změna pro Dačice. V týdnu od 6. do 12. října to v Dačické knihovně opravdu žilo. U příležitosti celorepublikové akce Týden knihoven se zde totiž pořádaly různé akce. Veřejnost mohla navštívit zajímavé přednášky, autorské čtení anebo výstavy. Dačická knihovna se už po 18. zapojila do celostátní akce Svazu knihovníků a informačních pracovníků České republiky s názvem Týden knihoven. Ten probíhal od pondělí 6. října a pracovníci knihovny si jako vždy připravili celou řadu zajímavých aktivit. Týden knihoven je určen úplně pro všechny, Dokonce ta původní idea Svazu knihovníků je, že jeden den by to mělo být pro seniory, druhý den pro rodiče s dětmi, třetí den zase pro někoho jiného. Je fakt, že my to až takhle nestrukturujeme, ale snažíme se, aby vlastně pro každého v tom týdnu něco bylo, aby tam byl program pro děti i pro dospělé. Každý den se tak v knihovně něco dělo. Hned v pondělí přišli na návštěvu žáci ze základní školy v Neulingerově ulici, kteří si v knihovně společně četli z knížek Ondřeje Sekory a Eduarda Petišky. Pokračovalo se přednáškou o Dornově metodě s názvem Aby tělo nebolelo. Tam byla zajímavá paní lektorka, protože ona byla taková praktická a zpočátku chtěla nějakého dobrovolníka, na kterém by ukázala teda základy té Dornovy metody. Nikdo se moc nehrnul, ale pak když viděli tu první odvážnou, tak pak chtěli masírovat a rovnat a natahovat všichni, takže to bylo takové hezké. Knihovna se každý rok snaží program tohoto významného týdne něčím oživit. Přesto už některé akce mají svou tradici a tak se opakují. Jednou z nich je například pasování žáků druhých tříd na rytíře řádu čtenářského, které proběhlo ve středu 8. října. Program dále pokračoval autorským čtením Vratislava Brabence s kytarovým doprovodem Joe Carafiata. Protože veřejnost hodně zajímá především témata cestování a zdraví, byla velmi zdařilá také přednáška Tomáše Kubeše o Sibiři. To je takové zajímavé téma, kam vlastně se málo kdo z nás dostane a cestovatel, který o tom vypráví, cestoval velký kus světa a je nadšený cestovatel a fotograf, takže má krásné fotky, které vlastně doprovodily tu přednášku. Po celý říjen je také v knihovně, konkrétně v minigalerii na schodech, k vidění výstava fotografií Jiřího Millera. Cestu do knihovny si ale můžete udělat i mimo týden knihoven, protože akce zde rozhodně nekončí. Nejdřív bude na začátku listopadu taková dílna pro
děti. Quilling, to jsou takové výrobky z papíru a papírová zvířátka. A potom bude 14. listopadu, tady bude autorské čtení doktora Jiřího Vývega. Je to doktor, který celý rok tady v Dačicích vlastně v roce 1954 působil na porodnici jako porodník a žije teďka v Německu, vydal knížku věnováno ženám, kde popisuje i zážitky z té praxe v Dačicích. Takže vlastně přijede, syn ho přiveze až z Německa, takže bych byla ráda, kdyby přišlo co nejvíc lidí, aby viděl, že třeba ho ještě někdo tady pozná, nebo že lidi to jako zajímá. V prosinci se pak můžete těšit na vyhodnocení soutěže Lovci perel nebo na vánoční dílnu pro děti, kde se budou vyrábět netradiční papírové řetězy. Z Dačic Hanka Voborská. V letošním roce vyhlásilo město Dačice v pořadí už třetí ročník soutěže o nejhezčí rozkvetlé okno, balkon, předzahrádku. Do té se měli možnost přihlásit jak dačičtí, tak i občané místních částí. V pondělí 6. října proběhlo slavnostní vyhlášení vítězů. Od 1. června do posledního srpna probíhal v Dačicích třetí ročník soutěže o nejhezčí květinovou úpravu, nesoucí název Rozkvetlé Dačice. Cílem této soutěže je podpora zájmu veřejnosti na zkrášlování města. Stejně jako v předchozích letech, tak i v letošním roce se soutěžilo ve třech kategoriích, a to rozkvetlé okno nebo balkon v rodinných domech, rozkvetlé okno nebo balkon v bytových domech a úprava předzahrádky nebo okolí domu. Ve všech těchto kategoriích byla slavnostně vyhlášena a hlavně oceněna první tři místa. Na vítěze čekaly jako každoročně poukázky k odběru zahradnického zboží a potřeb. Ty poukázky jsou pro první místo v hodnotě 1500 korun, pro druhé 1000 korun a za třetí místo je poukázka v hodnotě 500 korun a uplatnit je můžou vlastně až do 29. května příštího roku, takže je dlouhá doba a velký prostor na to vybrat si zboží, které lidi potřebují pro svou další práci. V letošním roce vybírala vítěze jednotlivých kategorií sedmičlenná porota, která podle pravidel posuzovala kompozici, barevnost a nápaditost. Je mezi nima zahradnice paní Kolářová, je mezi nima paní Hrabová, která se stará o zeleň na veřejných prostranstvích v celých Dačicích. Jsou tam kolegové ze životního prostředí, kolegyně ze zdravého města, a takže si myslím, že ty lidi, kteří hodnotili, mají opravdu vztah a cit pro to, co hodnotí, a takové to estetično, tak na to se podívá z odborné stránky paní Zamazalová, která pracuje v umělecké škole v Dačicích. Celkem se do soutěže přihlásilo pouze 13 soutěžících a jelikož se do letošního ročníku nepřihlásil ani jeden muž, byl třetí ročník rozkvetlých Dačic výhradně ženskou záležitostí. V kategorii rozkvetlé okno nebo balkon v rodinných domech se na prvním místě umístila paní Martina Čurdová z Borku. Kategorii rozkvetlé okno nebo balkon v bytových domech vyhrála paní Ladislava Novotná z Dačic a v poslední kategorii úprava předzahrádky či okolí domu zvítězila paní Lenka Kepeňová z Dolních Němčic. Některé vítězky nám dokonce prozradily, jak často se tomuto svému koníčku věnují. Tak zhruba asi tak 3x, 4x do týdne pozalejvat a stačí úplně. A když mám prostě čas, tak odreagovat se. Co čas dovolí, no. Protože jelikož mám děti, že jo, ještě dálkově studuji školu, takže tam tomu dávám co nejvíc teda času, no. Co mi čas dovolí. Soutěž Rozkvetlé Dačice bude vyhlášena i příští rok. Jestli se chcete i vy pochlubit výsledky vaší zahrádkářské vášně, rozhodně se neváhejte do 4. ročníku přihlásit. Z Dačic Lenka Maninová. Pokud máte doma malé předškoláky, tak teď dávejte dobrý pozor. Máme tu totiž právě pro vás a vaše ratolesti připravenou jednu pozvánku. Rád bych pozval předškoláčky a jejich rodiče na sportovní odpoledne, které pořádáme ve středu 22. října od 15:30 v našich tělocvičnách. Předškoláci si budou moct zacvičit, protáhnout svoje těla. Pro rodiče máme připravenou zumbu s Jančou. Kdo bude chtít, tak může si zacvičit přímo i s dětmi v tělocvičně. No a samozřejmě, pokud se někomu do cvičení nebude chtít, tak si může
může jenom třeba posedět, popovídat s námi nebo prohlédnout si školu. Byli bychom moc rádi, kdyby se tahle akce setkala s takovým úspěchem jako ta předcházející 1. října, kdy na houby houbičky přišlo skutečně velké množství rodičů z předškoláčky. Takže moc se těšíme. Samozřejmě počítáme s tím, že pokud by někdo z rodičů na tom byl špatně časově, tak může tady u nás svého předškoláčka nechat a po skončení akce zhruba okolo 4:30, 4:45 si ho vyzvenout. My se o něj tady samozřejmě postaráme dobře. Jak už jste se dnes mohli dozvědět, mezi jednu z aktivit, která je už tradičně zahrnuta do týdne knihoven, je také pasování druháčků na čtenáře. Ani letos tomu nebylo jinak. Ve středu 8. října zavítal na státní zámek v Dačicích regionální spisovatel Matěj Mikšíček, který se tohoto slavnostního aktu ujal. Na podporu čtení a čtenářství pořádá každoročně Dačická knihovna akci, při které jsou všichni žáci druhých tříd, kteří úspěšně zvládli nástrahy čtení, slavnostně pasováni na rytíře řádu čtenářského. Smyslem tohoto slavnostního aktu je přilákat i ty nejmenší ke knihám a ke čtení, díky kterému mohou naplno rozvíjet svou fantazii, zažít neuvěřitelná dobrodružství, ale zároveň se i něco naučit. Pasování na rytíře řádu čtenářského je vlastně akce, která se koná již několik let a od samého začátku jsme chtěli, aby to bylo v prostředí, které je pro děti jiné, zajímavé, aby to bylo trošku takové napínavé a aby z toho měli zážitek. A také to vždy zážitek je. V pohádkových prostorách Dačického státního zámku nejprve druháčky přivítala baronka z Dalbergu. Potom mohly děti na vlastní oči vidět plno pohádkových postav z Večerníčku, a to díky krásnému vystoupení herců z divadelního studia Tyláček. Poté došlo na samotné pasování. Ještě předtím ale děti museli slíbit, že se ke knihám budou chovat s úctou a budou je opatrovat jako nejvzácnější dary. Po této přísaze pak jeden po druhém dostali čtenářský řád, a to od samotného spisovatele Matěje Mikšíčka. Matěj Mikšíček se narodil v nedalekém Toužíně. Příští rok bude mít 200 let od narození, takže už přemýšlíme, jak vlastně to ukázat, jak vlastně podpořit informace a vědomosti o tomhle významném regionálním spisovateli a osobnosti. Na této slavnostní akci společně s knihovnou pracovalo i mnoho dalších partnerů. Pasování samozřejmě by nešlo vlastně bez spolupráce s Kastelánem nebo s státním zámkem, kde to prostředí je neopakovatelné a krásné. A potom s městem, které přispívá tady na tu akci, a samozřejmě s divadelním spolkem Tyl a s Tyláčkem, kdy vlastně paní Helková je pořád duší toho a opravdu těm dětem hodně dává, hodně se jim věnuje. A samozřejmě kolegyně potom v práci. Ve středu pozvání přijali všechny druhé třídy z obou dačických základních škol. Město se tedy nyní může pochlubit, že má mezi sebou 93 nových čtenářek a čtenářů. Samozřejmě, že bych si přála, aby těch čtenářů, těch rytířů řádu čtenářského bylo co nejvíc, aby ty knížky brali pořád jako, že jsou zajímavé a důležité, a aby z nich ty čtenáři vyrostly, aby si každý našel tu svou parketu. Po programu na zámku se děti přesunuly do Dačické knihovny, kde na ně čekaly drobné upomínkové dárečky. Od města si domů odnesli nové pexeso, od knihovny zase dostali komiks, záložky do knížky a také něco na zub. Z Dačic Hanka Voborská. Nevšední pohled na běžnou skutečnost. I tak by se dalo chápat poselství z fotografické výstavy Jana Říhy. Ten v současné době prezentuje v Dačickém muzeu kolekci, při které se věnuje jedinému, na první pohled nepříliš zajímavému námětu, a tedy popraskané asfaltové cestě. Výstavní chodba Dačického muzea a galerie prezentuje v současné době tvorbu Jana Říhy. S pelřimovským fotografem spolupracuje místní muzeum již roky. V Dačicích je známý spíše pro své snímky s motivy krajin Vysočiny. Tentokrát ale Říha v muzeu představil zcela jiný druh své tvorby.
On se tady v Dačicích narodil, léta vlastně se tady kolem pohyboval, jeho tatínek byl učitel, takže s ním absolvoval po těch vesničkách vlastně různé takové ty etapy toho života, ale už od roku 1974 žije v Pelhřimově, ale stále se sem vrací. Rovněž snímky vystavené na muzejní chodbě byly pořízeny v Pelhřimově. Združený jsou v expozici s výstižným názvem Kudy kráčíme. On se jednou vlastně podíval na silnici, po které jde. Je to silnice vlastně v Pelhřimově. A teď zjistil, že může vlastně nafotit velice zajímavé fotografie. Takže to je vlastně rozbitá silnice. Nejenom obrazce z popraskaného asfaltu, ale také svědectví gradujícího podzimu v podobě spadaného listí zaznamenal Říha v jediném úseku Pelhřimovské cesty. Motivy nijak nearanžoval. Jeho snahou bylo spíše ukázat nevšední a snad i esteticky hodnotný pohled na běžnou skutečnost. Ty fotografie zachycují vlastně prostě tady tenhle ten úsek chodníků, silnice a vznikají z toho krásné vlastně obrazce, takže ta výstava je tímhletím, bych řekla, ojedinělá právě i v jeho tvorbě. Kolekci Jana Říhy bude muzeum svým návštěvníkům prezentovat až do konce října. Pelhřimovský fotograf se na chodbě Dačického muzea a galerie představí i v další chystané expozici, kterou zde bude možné vidět v posledních dvou měsících roku. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. A to je pro dnešek všechno. Mějte se hezky a někdy příště opět na viděnou. Opět tu máme práci studentské televize G1. V následujících minutách našeho vysílání se dozvíte o předání nových tabletů do rukou žáků letošní Primy. Už čtvrtým rokem tím pokračuje úspěšný projekt naší školy, nazvaný Prima Online, spočívající v digitální výuce na nižším stupni víceletého gymnázia. Je středa 8. října, den před předáním tabletu a jdeme se podívat na reakce primánů. Víš, co tě zítra čeká? Ano, dostaneme tablety. Jo, bude slavnostní předávání tabletů. Ne, nevím. No, dostaneme iPady. Nastává den D a my se za nimi jdeme podívat. Ve čtvrtek 9. října byly žákům a žákyním letošní Primy za přítomnosti jejich rodičů předány do užívání nové tablety iPad Air. Pokračuje tím již čtvrtým rokem úspěšný projekt naší školy, nazvaný Prima Online, který spočívá v digitální výuce na nižším stupni víceletého gymnázia. Žáci mají k dispozici elektronické verze učebnic a další aplikace nainstalované v tabletech pro všechny vyučovací předměty. Vedle nich mohou využívat i klasické papírové učebnice. Tablety jim umožňují řešit vlastní projekty, komunikovat mezi sebou a se svými učiteli. Ústředním motem projektu je věta Počítač není hračka, která jasně deklaruje, že používaná technika slouží především k práci spojené se vzděláváním a jenom okrajově jako zdroj zábavy. Tak ať se vám daří, primáni. Rozhodoval tablet při výběru vaší školy pro vaše dítě? Rozhodoval jenom částečně, asi na 50%. Myslíte si, že tablet pomůže při výuce? Já si myslím, že určitě. Tak jak velkou máš radost? Hodně velkou. Jaké máš dneška pocity? Dnešek se mi líbil a jsem strašně ráda, že mám konečně ten tablet. Jak se ti líbí tablet? Moc, je to krásná věc. Tak jak se ti dneska spalo s tabletem? Normálně. Ani se nevěděla, že ten tablet mám. Máš radost z předání tabletu? Jo, je to super. Lepší iPhone nebo tablet? Obojí je hrozně dobrý. Dnešek se s vámi loučím. Holky nahá.
V říjnovém vydání Dačického zpravodaje vám byly v rubrice s názvem Jak se podniká v Dačicích představeny další dvě místní společnosti. Konkrétně zde dostala příležitost prezentovat se firma ASA Dačice a také stavebniny Danstav. A právě této druhé jmenované budou věnovány i následující minuty našeho vysílání. Společnost stavebniny Danstav nepůsobí v Dačicích příliš dlouho. Firma byla založena 27. dubna roku 2013 a do jejího čela se postavil Michal Dani společně s Janem Danišem. Oba tito pánové mají v oblasti stavařiny více jak desetiletou zkušenost. Hlavní činností společnosti je prodej stavebního materiálu, samotná realizace staveb a malou specialitou, kterou firma nabízí, je také stavební bazar. V Dačicích se nám podniká dobře, protože jsme měli navázaný delší vztahy s realizačníma firmama. Myslím si, že ta spolupráce je hodně dobrá, hodně kvalitní. Otázkou je, jak moc velký trh je v Dačicích, protože určitý množství zakázek může mít roli na celkový obrat firmy, potažmo na zisk a podle toho se firmě daří nebo nedaří. V současné době mají stavebniny Danstav 6 zaměstnanců. Jelikož se jedná o malou firmu, je zde kladen velký důraz na dobré vztahy nejen s klienty, ale také mezi spolupracovníky samotnými. Kolektiv držíme si myslím velice dobře, snažíme se vystříct zákazníkovi nejenom po té stránce materiálové, ale také právě ten osobní vztah hraje velkou roli a to se projeví do našeho týmu. Co se týká konkrétních zakázek, tak se společnost v poslední době například angažovala v dodávce materiálu pro obec Dačice, TRV, Centropen nebo pro místní základní školu Komenského. A právě navázání dobrých vztahů s odběrateli považují majitelé stavebnin Danstav za svůj klíčový úspěch. Největší podnikatelský úspěch, jak už jsem řekl, je navázání spolupráce s realizačními firmama. Je to taky to, že dodáváme naprosto většinu nových staveb, co se týká hlavně cihlařiny. Takže hodně ty zákazníci slyší na dobrou cenu, na servis a ta cena se odvíjí i od toho servisu. Majitelé firmy by rádi touto cestou poděkovali nejen svým zákazníkům za projevenou důvěru, ale také zaměstnancům za skvěle odvedenou práci. Společnost HM Metal hledá do svých řad nového spolupracovníka, a to na pracovní pozici obchodník. Pracovní náplní je aktivní vyhledávání zákazníků, péče o zákazníky stávající, zpracovávání objednávek a tvorba jednotlivých cenových nabídek. Jedná se zejména o rakouský a německý prostor a proto by měl mít zájemce výbornou znalost německého jazyka slovem i písmem. Společnost dále požaduje úplné středoškolské vzdělání, nejlépe strojního zaměření, dále dobrou znalost práce na počítači, technické myšlení a řidičský průkaz skupiny B. Pracovní pozice vyžaduje spolehlivost a komunikativnost. Toto místo je vhodné spíše pro muže. Jedná se o zaměstnání na hlavní pracovní poměr s místem výkonu v Dačicích a s pevnou pracovní dobou od 7 do 15 hodin. Minimální mzda je ve výši 20 000 korun a jako bonus jsou nabízeny stravenky. V případě zájmu zašlete svůj strukturovaný životopis na e-mailovou adresu petr.hecka@hmmetal.cz.
communities. Injected. Serene, beautiful places where disorder became harmony. Do you know how to fly those? Absolutely. Do you get to fly to the edge? Oh, yeah. What's past there? Don't know. You're not allowed to fly past that. Let's go. It's against the rules, Jonas. They're called books. Hello? My name... I know who you are. Who are you? The Giver. When the elders need guidance, I provide wisdom using memories of the past. Our world was different. There was more. More? Much more. Red. You'll see them all in time. All colors, all differences. Our people chose to do away with emotions. Those morning injections, take them away. And people have the freedom to choose. They choose wrong. Tomorrow morning, skip your injection. I've been doing it for months. What do you feel? He's not usually like this. I'm surprised you're not more worried about him. I would be. Bring up Jonas's activity. He's inquisitive. You should know better than anyone. The way things look and the way things are very different. Watch. That's my father. There is no way for me to prepare you for the truth. He killed him. The young and the old are killed. For the good of all of us. There are things you don't know. You're scaring me. Go back to your family unit. It isn't my family, and neither is yours. Jonas has become dangerous. I know that there's something more. Something that has been stolen. Comfortable? Jonas. There has to be a way to show them. You can stop this. You can change things. I want you to find him. And then I want you to lose him. Nazdar, chlapi! Vítejte v Bavořeska. Tohle není poprvé, pane Farázi, pokud vím. Jo, jo, jo. A to mi říkáš jen tak? No, zaplať pámu! A je to... Pavelec, Varánček, Tlustý, Kovář, Smoleňa. Nazdar. Kontrola. Ježiši Kriste, to je jasná převodovka, tohleto. Cepadovka. A i kdyby se netrefí, na kuky je spole. Těma cedulema to byl náhodou výborný nápad. Ty se mlezeš na moji dceru, nebo co ti na bytku? No, ožereme a je to. To je trapný. Dneska totiž frčej koláčky. Koláčky s krávou, chápeš, že to? My jsme zaplatili v hospodě, to, tak jsem nechal na stole a byl včudu. Ha, i čuču, no, braňte. No, baví. Já chci koláčky, koláčky, koláčky! Všechno ti to ukážu, co jsem tady vybudoval. Prosím, pane prezidente! Ano, děkuji vám, děkuji! Víte, to sami, co já? Já znám mluvit! Ty jsi řídil možnalej! Babi, nezlob, nebo tě kousnu. A v posteli byli dva chlapy. Chrápali, jak byli ožrali. Ale neožrala. Jsi měla virózu. To je zajímavý, tohle. Tohle? Víš, to je jak od knížáka. No to je jasná ataka vášně. Jakých hříchů jste se od minule dopustila? Ním je kůž, to jak nejde. Už by byl dávno zavřenej. A teď už by byl zase zpátky na tu amnestii. No, jsem dobrý, no. Tolik krásných lidí se zlatým srdcem jsem naposledy viděl ve filmu Pro pamětníky. Jenom, aby jsme se nedivili. Vítka, Milka, už se těší s Vítkami. Má se nemůže dočkat. Přijďte se podívat, za chvíli hrajou. John, wake up. What's it? Next door, I heard a scream. Stay here. I'll go check it out. John? Is everything all right? Oh my God, you're covered in blood. Go back inside. It's not mine. It's not. Go back inside and call the ambulance right now. Go! I like your dogs.
survived. You don't come out the other side of something like this weaker. What is there left to be scared of? This is the last of them. How did that get in there? I swear, I threw it out. Things must have got mixed up. There, she fits right in. Come to mommy. Come to mommy. Is a ghost. Sometimes demons can attach themselves to objects. What do I do? Protect your family. Who are you?
Každý rok má rybářský spolek Dačice před sebou více jak 10 rybníků, které musí na podzim slovit, aby mohla být převážná většina ryb vysazena do sportovních revírů a všech 500 členů spolku si tak mohlo příští sezónu pěkně zachytat. Už je zvykem, že série těchto výlovů každoročně odstartuje právě výlov rybníků Peráček. Ten se letos uskutečnil poslední zářijovou sobotu. Jako vždy se přišlo podívat mnoho diváků, kteří zde mohli ochutnat i různé rybí pamlsky. Kdo tradiční výlov zmeškal, může se na krátký sestřih podívat v následujících minutách. Thank you.
Výborně. Vlasta má, ale tady to nebude jeden. Ještě větší to. No, tak toho ještě trošku moc. Počkej teda, takže uděláme toho pána tady. No. Takže 4 dostaneme. No. Ještě dalšího. Ještě jedno, ty dva. Ještě chcete dalšího. Tak. Takže možný zase. Ale ty potřebuješ pomoc. Takže kolik? To bude něco přes 3. Tohle to vidí čelka, jo. 3 až 450. To je Ale,
Že chci jít paničku, jako. Tak dáte tři, jo? Jo.
Pevnina v nedohlednu. Jsme ztraceni. Očista ztraceni. Počkat, co to? Kdo to? Anděl, to je anděl. To je anděl. Ne tenhle, tady to je anděl. Dobří andělé křídla nepotřebují. Přidejte se k dobrým andělům a pomozte tak rodinám, kterým do života vstoupila rakovina nebo jiná vážná nemoc. Vaše příspěvky odevzdáme do posledního haléře. Dobrý den, jsou tu opět nejnovější dačické zprávy, tentokrát s datem 17. října. Vítejte při jejich sledování. Dačice mají za sebou volby do městského zastupitelstva. V uplynulém týdnu jsme rozhodovali o tom, kdo město povede další 4 roky. A tady jsou volební výsledky v několika číslech. K volebním urnám přišlo v Dačicích 46,6% voličů, což je bezmála 3000 lidí. Vítězem komunálních voleb se stala KDU-ČSL vedená lídrem Karlem Macku, když získala více než 23% hlasů, přesně je 23,12%. Druzí jsou komunisté se ziskem 15%. Za nimi je hnutí ANO, to získalo téměř 13% hlasů. Cirka o procento hůře jsou na tom občanští demokraté na 4. místě. Pátá sociální demokracie jen o vlásek nedosáhla na 10% zisk, což se dá říci i o Moravanech, kteří jsou v závěsu od 0,6%. 7,31% hlasů a 7. místo patří nezávislým Změně pro Dačice. Evropští demokraté dostali 6% hlasů a 8. místo. Další 3 hráči komunálních voleb už nemají dostatek hlasů, aby zasedli v zastupitelstvu. Jsou to nezávislý kandidát Jiří Stejskal 4,28%, Úsvit přímé demokracie s necelými 4% a TOP 09 se ziskem 1,75% hlasů. Podívejme se, jak to bude vypadat v městském zastupitelstvu, to bude mít 21 členů. Vítězná KDU ČSL obsadí 6 křesel.
Komunistická strana Čech a Moravy má pro následující volební období 3 mandáty, stejně tak jako hnutí ANO a také ODS. Dvěma hlasy budou dění v Dačicích ovlivňovat sociální demokraté a Moravané. Po jednom křesle si rozdělili evropští demokraté a nezávislí Změna pro Dačice. V týdnu od 6. do 12. října to v Dačické knihovně opravdu žilo. U příležitosti celorepublikové akce Týden knihoven se zde totiž pořádaly různé akce. Veřejnost mohla navštívit zajímavé přednášky, autorské čtení anebo výstavy. Dačická knihovna se už po 18. zapojila do celostátní akce Svazu knihovníků a informačních pracovníků České republiky s názvem Týden knihoven. Ten probíhal od pondělí 6. října a pracovníci knihovny si jako vždy připravili celou řadu zajímavých aktivit. Týden knihoven je určen úplně pro všechny. Dokonce ta původní idea Svazu knihovníků je, že jeden den by to mělo být pro seniory, druhý den pro rodiče s dětmi, třetí den zase pro někoho jiného. Je fakt, že my to až takhle nestrukturujeme, ale snažíme se, aby vlastně pro každého v tom týdnu něco bylo, aby tam byl program pro děti i pro dospělé. Každý den se tak v knihovně něco dělo. Hned v pondělí přišli na návštěvu žáci ze základní školy v Neulingerově ulici, kteří si v knihovně společně četli z knížek Ondřeje Sekory a Eduarda Petišky. Pokračovalo se přednáškou o Dornově metodě s názvem Aby tělo nebolelo. Tam byla zajímavá paní lektorka, protože ona byla taková praktická a zpočátku chtěla nějakého dobrovolníka, na kterém by ukázala teda základy té Dornovy metody. Nikdo se moc nehrnul, ale pak když viděli tu první odvážnou, tak pak chtěli masírovat a rovnat a natahovat všichni, takže to bylo takové hezké. Knihovna se každý rok snaží program tohoto významného týdne něčím oživit. Přesto už některé akce mají svou tradici a tak se opakují. Jednou z nich je například pasování žáků druhých tříd na rytíře řádu čtenářského, které proběhlo ve středu 8. října. Program dále pokračoval autorským čtením Vratislava Brabence s kytarovým doprovodem Joe Karafiata. Protože veřejnost hodně zajímá především témata cestování a zdraví, byla velmi zdařilá také přednáška Tomáše Kubeše o Sibiři. To je takové zajímavé téma, kam vlastně se málo kdo z nás dostane a cestovatel, který o tom vypráví, cestoval velký kus světa a je nadšený cestovatel a fotograf, takže má krásné fotky, které vlastně doprovodily tu přednášku. Po celý říjen je také v knihovně, konkrétně v minigalerii na schodech, k vidění výstava fotografií Jiřího Millera. Cestu do knihovny si ale můžete udělat i mimo týden knihoven, protože akce zde rozhodně nekončí. Nejdřív bude na začátku listopadu taková dílna pro děti, quilling, to jsou takové výrobky z papíru a papírová zvířátka. A potom bude 14. listopadu, tady bude autorské čtení doktora Jiřího Vývega. Je to doktor, který celý rok tady v Dačicích vlastně v roce 1954 působil na porodnici jako porodník a žije teďka v Německu, vydal knížku věnováno ženám, kde popisuje i zážitky z té praxe v Dačicích, takže vlastně přijede, syn ho přiveze až z Německa, takže bych byla ráda, kdyby přišlo co nejvíc lidí, aby viděl, že třeba ho ještě někdo tady pozná, nebo že lidi to jako zajímá. V prosinci se pak můžete těšit na vyhodnocení soutěže Lovci perel nebo na vánoční dílnu pro děti, kde se budou vyrábět netradiční papírové řetězy. Z Dačic Hanka Voborská. V letošním roce vyhlásilo město Dačice v pořadí už třetí ročník soutěže o nejhezčí rozkvetlé okno, balkon, předzahrádku. Do té se měli možnost přihlásit jak dačičtí, tak i občané místních částí. V pondělí 6. října proběhlo slavnostní vyhlášení vítězů. Od 1. června do posledního
srpna probíhal v Dačicích třetí ročník soutěže o nejhezčí květinovou úpravu, nesoucí název Rozkvetlé Dačice. Cílem této soutěže je podpora zájmu veřejnosti na zkrášlování města. Stejně jako v předchozích letech, tak i v letošním roce se soutěžilo ve třech kategoriích, a to Rozkvetlé okno nebo balkon v rodinných domech, Rozkvetlé okno nebo balkon v bytových domech a úprava předzahrádky nebo okolí domu. Ve všech těchto kategoriích byla slavnostně vyhlášena a hlavně oceněna první tři místa. Na vítěze čekaly jako každoročně poukázky k odběru zahradnického zboží a potřeb. Ty poukázky jsou pro první místo v hodnotě 1500 korun, pro druhé 1000 korun a za třetí místo je poukázka v hodnotě 500 korun a uplatnit je můžou vlastně až do 29. května příštího roku, takže je dlouhá doba a velký prostor na to vybrat si zboží, které lidi potřebují pro svou další práci. V letošním roce vybírala vítěze jednotlivých kategorií sedmičlenná porota, která podle pravidel posuzovala kompozici, barevnost a nápaditost. Je mezi nima zahradnice paní Kolářová, je mezi nima paní Hrabová, která se stará o zeleň na veřejných prostranstvích v celých Dačicích. Jsou tam kolegové ze životního prostředí, kolegyně ze zdravého města, a takže si myslím, že ty lidi, kteří hodnotili, mají opravdu vztah a cit pro to, co hodnotí, a takové to estetično, tak na to se podívá z odborné stránky paní Zamazalová, která pracuje v umělecké škole v Dačicích. Celkem se do soutěže přihlásilo pouze 13 soutěžících a jelikož se do letošního ročníku nepřihlásil ani jeden muž, byl třetí ročník Rozkvetlých Dačic výhradně ženskou záležitostí. V kategorii Rozkvetlé okno nebo balkon v rodinných domech se na prvním místě umístila paní Martina Čurdová z Borku. Kategorii Rozkvetlé okno nebo balkon v bytových domech vyhrála paní Ladislava Novotná z Dačic a v poslední kategorii Úprava předzahrádky či okolí domu zvítězila paní Lenka Kepeňová z Dolních Němčic. Některé vítězky nám dokonce prozradily, jak často se tomuto svému koníčku věnují. Tak zhruba asi tak třikrát, čtyřikrát do týdne pozalejvat a stačí úplně. A když mám prostě čas, tak odreagovat se. Co čas dovolí, no. Protože jelikož mám děti, že jo, ještě dálkově studuji školu, takže tam tomu dávám co nejvíc teda času, no. Co mi čas dovolí. Soutěž Rozkvetlé Dačice bude vyhlášena i příští rok. Jestli se chcete i vy pochlubit výsledky vaší zahrádkářské vášně, rozhodně se neváhejte do čtvrtého ročníku přihlásit. Z Dačic Lenka Maninová. Pokud máte doma malé předškoláky, tak teď dávejte dobrý pozor. Máme tu totiž právě pro vás a vaše ratolesti připravenou jednu pozvánku. Rád bych pozval předškoláčky a jejich rodiče na sportovní odpoledne, které pořádáme ve středu 22. října od 15:30 v našich tělocvičnách. Předškoláci si budou moct zacvičit, protáhnout svoje těla. Pro rodiče máme připravenou zumbu s Jančou. Kdo bude chtít, tak může si zacvičit přímo i s dětmi v tělocvičně. No a samozřejmě pokud se někomu do cvičení nebude chtít, tak si může jenom třeba posedět, popovídat s námi nebo prohlédnout si školu. Byli bychom moc rádi, kdyby se tahle akce setkala s takovým úspěchem jako ta předcházející 1. října, kdy na houby houbičky přišlo skutečně velké množství rodičů z předškoláčky. Takže moc se těšíme. Samozřejmě počítáme s tím, že pokud by někdo z rodičů na tom byl špatně časově, tak může tady u nás svého předškoláčka nechat a po skončení akce zhruba okolo 16:30, 16:45 si ho vyzvenout. My se o něj tady samozřejmě postaráme dobře. Jak už jste se dnes mohli dozvědět, mezi jednu z aktivit, která je už tradičně zahrnuta do týdne knihoven, je také pasování druháčků na čtenáře. Ani letos tomu nebylo jinak. Ve středu 8. října zavítal na státní zámek v Dačicích regionální spisovatel Matěj Mikšíček, který se tohoto slavnostního aktu ujal. Na podporu čtení a čtenářství pořádá každoročně Dačická knihovna akci, při které jsou všichni žáci druhých tříd, kteří úspěšně zvládli nástrahy čtení, slavnostně pasováni na rytíře řádu čtenářského. Smyslem tohoto slavnostního aktu je přilákat i ty nejmenší ke knihám a ke čtení, díky kterému mohou naplno rozvíjet svou fantazii, zažít neuvěřitelná dobrodružství, ale zároveň se i něco naučit. Pasování na rytíře
rytíře řádu čtenářského. Je vlastně akce, která se koná již několik let a od samého začátku jsme chtěli, aby to bylo v prostředí, které je pro děti jiné, zajímavé, aby to bylo trošku takové napínavé a aby z toho měli zážitek. A také to vždy zážitek je. V pohádkových prostorách dačického státního zámku nejprve druháčky přivítala baronka z Dalbergu. Potom mohly děti na vlastní oči vidět plno pohádkových postav z Večerníčku. A to díky krásnému vystoupení herců z divadelního studia Tyláček. Poté došlo na samotné pasování. Ještě předtím ale děti museli slíbit, že se ke knihám budou chovat s úctou a budou je opatrovat jako nejvzácnější dar. Po této přísaze pak jeden po druhém dostali čtenářský řád, a to od samotného spisovatele Matěje Mikšíčka. Matěj Mikšíček se narodil v nedalekém Toužíně. Příští rok bude mít 200 let od narození, takže už přemýšlíme, jak vlastně to ukázat, jak vlastně podpořit informace a vědomosti o tomhle významném regionálním spisovateli a osobnosti. Na této slavnostní akci společně s knihovnou pracovalo i mnoho dalších partnerů. Pasování samozřejmě by nešlo vlastně bez spolupráce s Kastelánem nebo s státním zámkem, kde to prostředí je neopakovatelné a krásné. A potom s městem, které přispívá tady na tu akci, a samozřejmě s divadelním spolkem Tyl a s Tyláčkem, kdy vlastně paní Helková je pořád duší toho a opravdu těm dětem hodně dává, hodně se jim věnuje. A samozřejmě kolegyně potom v práci. Ve středu pozvání přijali všechny druhé třídy z obou dačických základních škol. Město se tedy nyní může pochlubit, že má mezi sebou 93 nových čtenářek a čtenářů. Samozřejmě, že bych si přála, aby těch čtenářů, těch rytířů řádu čtenářského bylo co nejvíc, aby ty knížky brali pořád jako, že jsou zajímavé a důležité a aby z nich ty čtenáři vyrostly, aby si každý našel tu svou parketu. Po programu na zámku se děti přesunuly do dačické knihovny, kde na ně čekaly drobné upomínkové dárečky. Od města si domů odnesli nové Pexeso, od knihovny zase dostali komiks, záložky do knížky a také něco na zub. Z Dačic Hanka Voborská. Nevšední pohled na běžnou skutečnost. I tak by se dalo chápat poselství z fotografické výstavy Jana Říhy. Ten v současné době prezentuje v Dačickém muzeu kolekci, při které se věnuje jedinému, na první pohled nepříliš zajímavému námětu, a tedy popraskané asfaltové cestě. Výstavní chodba Dačického muzea a galerie prezentuje v současné době tvorbu Jana Říhy. S pelřimovským fotografem spolupracuje místní muzeum již roky. V Dačicích je známý spíše pro své snímky s motivy krajin Vysočiny. Tentokrát ale Říha v muzeu představil zcela jiný druh své tvorby. On se tady v Dačicích narodil, léta vlastně se tady kolem pohyboval, jeho tatínek byl učitel, takže s ním absolvoval po těch vesničkách vlastně různé takové ty etapy toho života, ale už od roku 1974 žije v Pelřimově, ale stále se sem vrací. Rovněž snímky vystavené na muzejní chodbě byly pořízeny v Pelřimově. Združeny jsou v expozici s výstižným názvem Kudy kráčíme. On se jednou vlastně podíval na silnici, po které jde. Je to silnice vlastně v Pelřimově. A teď zjistil, že může vlastně nafotit velice zajímavé fotografie. Takže to je vlastně rozbitá silnice. Nejenom obrazce z popraskaného asfaltu, ale také svědectví gradujícího podzimu v podobě spadaného listí zaznamenal Říha v jediném úseku pelřimovské cesty. Motivy nijak nearanžoval. Jeho snahou bylo spíše ukázat nevšední a snad i esteticky hodnotný pohled na běžnou skutečnost. Ty fotografie zachycují vlastně prostě tady tenhle ten úsek chodníků, silnice a vznikají z toho krásné vlastně obrazce, takže ta výstava je tímhletím, bych řekla, ojedinělá právě i v jeho tvorbě. Kolekci Jana Říhy bude muzeum svým návštěvníkům prezentovat až do konce října. Pelřimovský fotograf se na chodbě Dačického muzea a galerie představí i v další chystané expozici, kterou zde bude možné vidět v posledních dvou měsících roku.
Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. A to je pro dnešek všechno. Mějte se hezky a někdy příště opět na viděnou. V září se v Dačicích uskutečnil slavnostní večer města. Během této akce byly předány ceny města Dačice za rok 2013. Touto formou se zastupitelstvo města snaží poděkovat za významný přínos lidem, kteří dlouhodobě pro Dačice konají něco pozitivního. Celý večer zahájilo několika skladbami kytarové kvarteto složené z žáků místní základní umělecké školy pod vedením Jany Polákové. Pojďme se nyní společně podívat jak na vystoupení tohoto kvarteta, tak i na průběh samotného předávání cen města.
krásnou vzpomínkou na časy letního koupání. To byla ta první česká lidová píseň. Ta druhá bude z Moravy pod našimi vršičkami. Yeah.
zážitku si můžeme určitě dovolit ještě chvilku mluveného slova. Pro ty, kteří tu v loni byli, anebo nebyli, anebo pro ty, kteří třeba zapomněli, já bych vám ráda ještě zopakoval, co přesně znamená cena města Dačice. Podle definice to je cena města, která se v souladu s pravidly uděluje jako ocenění mimořádných počinů ve všech oblastech společenského života města, které přispívají k rozvoji města a šíření jeho dobrého jména. Odbor kultury a cestovního ruchu v letošním roce předložil celkem 103 nominací. Zastupitelstvo se rozhodlo udělit celkem 4 ceny. A nyní tedy přichází ta nejdůležitější část našeho dnešního večera a já se sem za mnou dovolím pozvat pana starostu, pana místostarostu a pana tajemníka, i když ani teda moc dobře nevidím, tak je prosím sem za mnou, abychom společně udělali tyto ceny. Jak jsem již před chvilkou řekla, tak ceny města jsou tedy 4, tak začneme od té první. Cenu města za rok 2013 v kategorii výchova a vzdělávání získává pan Vítězslav Hergesl. Je to sbormistr. Na začátku tak to jeho ocenění, protože ani nevím, jestli ho mám vlastně představovat. Já mám tady o něm takový trochu delší text, tak nevím, jestli vás to vlastně zajímá, nebo všichni tak dokonale znáte, tak jenom opravdu hodně krátce. Pan Hergesl je sbormistr dětských sborů na základní umělecké škole v Dačicích a mimo to je také absolventem Plzeňské konzervatoře, oboru housla a posluchač sborových seminářů. Je to člen Unie českých pěveckých sborů a v roce 1997 zakladatel dačického dětského sboru při základní umělecké škole v Dačicích, na které působí již od roku 1996. Je to také držitel mnoha ocenění za dirigentský výkon na sborových soutěžích a festivalech. V roce 2007 dokonce získal cenu Františka Víska právě za práci s dětským sborem. Dále získal také cenu laureáta Grand Prix na Mezinárodní festival Bohuslava Martinů. Jeho provedeních mají prioritu i skladby Petra Ebena, se kterými získává významná ocenění na festivale. Například v roce 2008 za provedení skladby Petra Ebena Řecký slovník. Mezi jeho nejúspěšnější festivaly patří bratislavské festivaly Slovákia Kanka a Mezinárodní festival adventní a vánoční hudby. A já už teď jsem zavnul zvuk, abyste nám také představil a něco nám řekl. Pan Vítězslav Hergesl. Oskaru. A že vždycky je krásné být, získat nějaké ocenění, ale nikdy člověk v tom není sám. To ocenění a ty úspěchy by člověk nezískal, kdyby neměl za sebou tým lidí, kteří ho podporují, kteří s ním jsou ochotní sdílet všechny peripetie, těžkosti a samozřejmě taky tu radost. Takže za to, za celou tu dobu, kdybych měl jmenovat, kolik lidí s ním spolupracuje, byli bychom tady asi do konce. Já bych jenom několik jmen, pan ředitel Milan Kubek, Blanka Henzelová, Jirka Nová, Venuka Kalužná, lidi z občanského sdružení, rodiče, kteří podporují tou drobnou prací, tak za to všechno vám moc děkuji, protože za to vlastně taky člověk potom může s těmi dětmi někde uspět, protože bez té mravenčí práce ostatních by to nešlo. Tak vám moc děkuji.
A přejdeme tedy k druhému oceněnému, což je za obor kultury a tuto cenu získává pan Milan Kubek. Pan Milan Kubek stál při obnovení Městského dechového orchestru v roce 1976 a řídí jej dodnes. Pod jeho vedením vystupuje také pravidelně v blízkém i širokém okolí našeho města, ale často také i v zahraničí. Každé dva roky je spolupořádající festival v Dračicích slavnosti orchestru Festband. Pravidelná je také jeho spolupráce s orchestry z partnerských měst, a to švýcarského Schönbühl-Urtenenu a rakouského Grossichartu. Věnuje se i propagaci dračických hudebních skladatelů Vladimíra Fuky a Rudolfa Urbance a sběru materiálu a dat o jejich dlouhodobé hudební činnosti. Zasloužil se také o vznik základní umělecké školy v Dračicích, která patří těm nejhezčím a nejmodernějším v českém kraji. Přístup pana Milana Kubka k mládeži a umění vystihuje nejlépe jeho názor. Ten si dovolím citovat, protože je malinko delší. Že ne všichni musí být špičkoví muzikanti, ale všichni by měli dostat šanci se muzice věnovat a že návyky, které dítě získá při práci s hudebním nástrojem, uplatní i ve všedním životě. A já si myslím, že jsem toho nejenom zářený příklady, takže si dovolím pana Kubka sem za mnou pozvat. Večer, vážené dámy a pánové. Nebudu zde opakovat to, co říkal můj kolega Vítěk Hergesel, že za vším stojí vlastně i hodně štěstí a týmové spolupráce, ale pokud visí tam Milan Kubek a kultura, tak bych chtěl jenom sdělit, že kultura všeobecně se ví, že stojí mnoho peněz. Ale kdybychom byli bez kultury, věřte, že to bude stát ještě víc. Já děkuji za výstižná slova panu Kubkovi a přijdeme ke třetímu oceněnému. A to je cena za kategorii sport, kterou získává pan Ludvík Kocmál. Pan Ludvík Kocmál se v letošním roce dožívá významného životního jubila, a protože je to muž, já si to dovolím tedy prozradit, a je to 65 roků. Ale již 45 let je členem dělovýchovné jednoty. 30 let hrál aktivně za družstvo volejbalu okresního a krajského přeboru mužů a je dlouholetým funkcionářem volejbalu, výboru volejbalového oddílu. Dlouhá léta také vedl vodácký oddíl vodácké mládeže v Dačicích, a založil a vedl mnoho let společně s bývalým starostou panem Rudolfem Hájkem oddíl orientačního běhu na celostátní úrovni a pořádal v okolí mistrovské závody. V současné době trénuje tělovýchovnou jednotu naší mládeže, volejbalové žákyně a účastní se s nimi okresního přeboru. Bohužel ale musím dnes večer pana Kocmála zde omluvit a cena mu bude dodatečně předána, ale my mu jistě můžeme přesto ještě jednou zatleskat. Poslední, neméně významnou kategorii, takzvané jiné, kam patří takzvaná záchrana lidského života, propagace města v celostátním nebo a mezinárodním měřítku, byla udělena panu Bohumíru Smutnému.
I pan Smutný se v letošním roce dožívá svého významného jubilea, a to krásných 70 let. Všechno nejlepší. Jeho jméno je prostřednictvím bohaté regionální historické literatury spjato s městem Dačice, ke kterému se jako hrdý patriot stále hlásí. Zde prožil své dětství i studia a jako pracovník Moravského zemského archivu v Brně je autorem historických prací, které se váží přímo k městu nebo i k jeho okolí. Díky jeho vědeckému bádání víme maximum informací o vynálezu kostky cukru v Dačicích, kterým se pyšníme a kterým výrazně propaguje naše město. Pravidelně publikuje své příspěvky s dačickou tematikou v Dačickém vlastivědném sborníku a dalších tiskovinách. Díky jeho profesnímu působení se o Dačicích hovoří v odborných kruzích a vešly do všeobecného povědomí jako město se silným kulturně historickým potenciálem. Pane docente, pojďte prosím za námi. Pane docente, mohu i vás požádat o pár slov? Tak ještě jenom mikrofon nesvítí, tak už. Takže vážený pane starosto, vážení představitelé města, dámy a pánové, děkuji za poctu, které se mi zde v Dačicích dostalo. V městě, kde jsem tedy vyrůstal, kde jsem tedy získal první vzdělání a odkud jsem potom už skoro před půl stoletím odešel, jinam do Brna, kde už tedy žiju 51 let. Ve své práci jsem se vždycky zabýval různými tématy z dějin, jak už tedy Čech, Moravy, ale také tedy zejména Dačic, Dačicka, jihozápadní Moravy. A vždycky mě zaujali takový významní představitelé, jak si zde žili v 19. století, a když to bylo, když to zde byl Jakub Krištof Rad nebo Franz Grebner, spojení právě se cukrovarnictvím, ale i jiní tedy představitelé města, kteří, no, přes které se šířila sláva města i tedy do dalších souvislostí. Samozřejmě, že ta práce historika není tak na veřejnosti vidět, jako například i práce těch, kteří vzdělávají mládež, nebo kteří prostě provádějí nějaké umělecké činnosti. Ale musíme samozřejmě říct také to, že tato moje práce byla prováděna ve spolupráci s místním městským muzeem a galerií a zde bych chtěl zejména poděkovat ředitelce tohoto muzea, paní magistře Kučerové, za spolupráci, které si nesmírně tedy vážím a děkuji také za to. Rád bych ještě tady něco o Dačicích napsal, určitě na tom se domluvíme a doufám, že pokud mi tedy dovolí čas a zdraví, tak také v této činnosti budu pokračovat. Děkuji vám ještě jednou za velkou poctu. Ještě spolu s panem starostou vylosujeme jednoho z vás, hostů, aby získal ještě takový malý dárek. Já poprosím o losovací zařízení. Tak, ostatní zařízení mají koší, to vůbec nevadí. Tak, a kdo pak sedí na číslo v řadě 8, sedadlo 14? Získává darkový poukaz pro dvě osoby na krásný muzikál do Prahy a teď se na Fantoma opery. Zatleskáme výhledným.